Oba tak čistě, čistě. Úplně čistě a s přehledem. Úplně pěkně. No. Já si myslím, že jo, jo. Jo? Jo, jo, já to ne, nebo zvoždění, já nevím, co byče. Ona byla po nás, já jsem potom šla za Andělou. Já si myslím, že čistě. Asi jo. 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 Jo, dobro. Tak jo. Dobrý, já jsem se musela pochlubit. Dobrý. Jo. Jo, dobře. Jo, jo, dobrý. Tak jo, ahoj. Ahoj. /62/72 a -0,5 trestných bodů na překážkách. Opět jsme viděli dobře zvanou trasu parku v dobrém rytmu. Co se týče sedu jezdce, ten byl celkem slušný, malinko bych viděl nad skokem klidnější holeň a mírně trošku kratší otěž by to chtělo. Jinak jezdec měl přehled po parkouru, kůň opět poslouchá. Moje známka je 8,3.